Oh, pojď, Petře, to zvládneš. Čekajte, jestli neváš jak nic, tak taky, co se očekávala od bývalého kapitána týmu Suba Intel. Bývalého mistra světa hrasom Global Games. Jedna z největších content creatorů v České republice na všechno. Ano, teď už asi všechno. A tak dál. Já jsem dostal 0-3, to jsem dostal ta arne. Patře, chceš suba? No, jako... Mohl bys se kámo třeba subovat jako konečně, no? Oh, Fischow. Malfurion. I must protect Korvac. My dreaming ends. Your nightmare begins. A na kámo, zajímavé na tom je to, že ta karta je strašně konzistentní. Jako on desi. Chci já vůbec hrát ten Nourish? Chci ho hrát. Máme i vrat k tomu. Přemýšlej, Petře. Kolik euro stojí ten tvojí balík? No, to je dobrá otázka, člověče. Toto to bude asi docela drahý balík. Kicám, samý kamonky tam jsou. A tam jsou třeba dvě legendy, jako no. My awakening brings a new age. Aha. Já se kámo tak strašně bolej ty vole bicáky do hejzlu. To je fakt pain. Tak, on ta hra je to stejný co já teďko, jo. Tak, tohle bude člověče asi velká legrace. To si děláš, prdel. Jo, takže my můžeme jít kámo drag coin drag a pak jdeme zbytek, jo. Aha. Tempo, no. Tohle je kam celkem zajímavý. Můžu já příští kolo zahrát Nourish na hlas? Tak na hlas toho Nesta? Jo. Mhm. Když dám teďko Nourish, tak budu mít kolik krystalů? 3. Jo, takže to já udělat nemůžu. Takže já musím dát Velp. Je to drak, že jo? Je to drak, jo. Tohle. Pak. Pak tohle zabijem. Amalga. Já jsem to kámo pojebal, že jo? Já jsem měl normálně asi zabít tohleto a vytradovat abilitou tu 2-1, že jo? Vyšlo by to člověče asi hodně podobně, jak šueli. Jo, ten Sleepy Drak je zajímavý. Pojď. To hraje na Wildu? Ne, tohle je nový standard. Akorát ještě nevyšel. Mhm. Trade abilita. Jo. Pochopitelně. Ty nejsi za oko, já hraju za Cthulhu vagínu. Toto je Cthulhuova vagína, to je podle lore. To je no, nová vovková expanze tohleto, actually. No, takže Skies a doufáme, že jako žijeme, jo. Já jsem kámo strašně prohrál, mi teda přijde teďko. Uh,
thinking? Když já si liznu další kolo Fate, tak ještě to můžu vyhrát, že jo? Mirror of Skillu, no spíš o tempu bych to upřímně řekl, ale... Tohle je zajímavá situace. Jo, máme jí. Za tři, jo. Za dva. Tohle má i Divine Shield? Ne. Jo, tohle to je teda hodně damage, no. A žiju? Žiju. Žiju. Tak. Dobře, a já teda teďko potřebuju celkem nutně, jakoby najít druhou fej, ale on ten fej má i taunt. Dokážu já takto zahrát tak, abych měl plný stůl? Mi nevychází mana, že jo? Are you thinking? Já teda můžu jít na stůl... Takhle, takhle a takhle. A to je všechno. A nezabijeme tohleto, že jo? No nicméně tady koukám stejně žádná jiná play teďko není, že jo? Takže... Spinetail? Tohle. Tohle. Tak, a jestli počítám dobře, tak jsme teďko prohráli. Tak teďko bychom měli žít. A uvidíme. Vydáš, že tě zaráží, že tam hraje tyhle ty Sunspot draky, ty vole. Ivan možná vytáhnul vodníka z toho balíku, že jo? Jo, takže jde tradovat teďko. Pojď, vole, jdem. Jasně, Embervalp. A teďko bude tradovat stůl, ne? No, to je šílenství. Jako to tempo, který ten týpek má, je neskutečný, jo. No. No. Tohle je skvělá karta, ale bohužel pozdě. Takže je tam něco? Není, že jo. Můžeme dát Sleepy Draka a ten vytraduje. Tohle, tohle, tohle. Tohle to je 9 do faceu. No, zkusíme to. Izrael update, ten kamen bude ještě hodně dlouho. Ten bude tak jako třeba příští týden, až tebe konečně nám třeba vrátí zpátky ten skurý. Tak, tam jak já mám zajímá, co tam lidi hrajou jinak v tom balíku teda. Ale je to vtipný, ten dračí druid je teda nakonec lepší, ty vole. Jakože opravdu jako lepší, ty jo. Ten kopydrak je moc dobrý, který je kopydrak? Tenhle ten? Je no. Jak a možná nakonec ten duriš je špatný, no. Nakonec. Máme tady nějaký nápad, co bychom s tím mohli ještě udělat, s tím balíkem? Jak bude dneska dlouho stream? Hele, tak do půlnoci podle mě. Budeme testovat a hrát.
Já uvidím, jak to zvládnu a pak se podle toho rozhodnu. Rehydrate, ne, taky ne. To taky nefunguje, koukám. Taky ne, taky ne. Proto Drake je podle mě dost špatný, bych řekl. Ale jakoby můžeme vyhodit prostě nudyš a dát tam přesně nějaký tempo karty, no. A já rád nevím jaký, protože neznám jakoby celý ty vole standard, jo. Co třeba ty Flipper Friends, ty vole, actually? Že jo. Ale kámo, my tam můžeme hrát tohleto. My tam můžeme hrát tohleto, protože my bychom tím mohli slíznout golemy. A zlevnit je, že jo. Ha. Patře, přemýšlej, to vymyslíme. Taky ne, taky ne, taky ne, a to už moc drahý potom. Nature spell, aquatic forma. Nebudu tam hrát Topiora, nehrajeme spelly chat, bože můj. A nefunguje spolu, sakra. Embrace, taky ne, co dělá tohleto? Co tam prostě hrát, kámo, normálně rooty, ty vole. Fiddlyho tam podle mě hrát nechceš, protože to není drak. Já tam možná zkusím dát tenhle ten plant. A dáme tam prostě, dáme tam jednoho seedmana. A pak se uvidí podle situace, no. Ne, dáme tam jeden nourish. Dáme tam jeden nourish. Potřebujeme karty. Já se tam vezmu, že to je jako jiný skin, jo. Protože chápu, že vám to vadí. Takže nějaký nápady? Hmm. Vy jste chtěli tu Lunaru, že jo? It is my sacred charge to serve the Winter Queen. Pojďme. Jinak, přátelé, opakuju, že máte giveaway na mém Twitteru o 51-eurovej bundle. Je to jedna z x giveaway, co budeme dělat. A doporučuji se zapojit, jo. Proč Twitch teďka vydal zprávu o tom, že ošahávání dětí na streamu není v pořádku? Co se zase stalo, ty vole? What the fuck? OK. To mě kámo zajímalo, kdo zase něco udělal na Twitchi normálně. Lunara versus the Lich King. Let's go, mám drop. Will serve me in death. My heart is one with the eternal forest. Tohle je super, necháme si to. Nechceš nám, Petře, něco říct, řeknu vám to, no. Já bych se teda chtěl konečně jakoby vyjádřit a jít ven s tou jednou věcí. A to je to, že teda skutečně naproti očekávání a naproti tomu, co říká komunita, nejsem homosexuál. Já to chápu, že mám extrémně teplej hlas a vypadám, ty vole, prostě jako úplně jakýkoliv gay of all time, ale bohužel nejsem. Job's done. To je celé moje vyjádření. Ano. Je to tragický, ale je to hold tak. Bohužel, bohužel nebůžu být meta. Ano. Krása, to je tak strašně silný tohleto všechno. Aha.
Jo. Vrikul je v pohodě. Twitter je teďko X? Je no, ale člověče, podle mě to budou lidi říkat Twitter i za 10 let. Jako nevěřím tomu, že by se toho nějak hodně jako změnilo teda. Jak aby druid nebyl někdy silný? To je člověče pravda no, druid byl člověče silný vždycky. Byla myslím, že nějaká doba, kdy třeba 2 roky ta klása jako nebyla hratelná, ale druid jinak opravdu overall byl silný jako fakt vždycky, no. To je pravda. Not a single scale. Ty bláho. No a my tady teďko máme jakoby plnou ruku a máme další kolo golema do 3 draků, kdyby teďko chtěl. Tohle je vážně mega dobrý, ty vole. Já se doma skončím u toho, že budu se hrát jako dračího druida, ty vole, na příští to metě. Okay. Tohle udělal bych 8 giveaway Omega Bundle pro moje diváky. Co říkáte? To by šlo, ne? Uděláme v 8 giveaway o 80-eurovej bundle. Ale jenom pro moje diváky, pro někoho jiného. Mám tady moderátory v chatu? Budu o chatech si hrát teďko, no. Založte ji, prosím. Jo, a fej. Trade. 1, 2, 3. Darkness beckons. This desecration of the dreams land stops here. Easy business, ty vole. Dáme to i pro plebe, nejsem si kámo jistý, no, přemýšlím nad tím. Rozmyslím se. Budeš letět expanci i nějaký kontrol? No, já mám složený Highlander Priesta. Podle mě to bude fakt hrozně dobrý. Protože Big Priest bude podle mě dobrý i bez těch nových karet a ty prostě můžeš hrát Amantula a okolo toho Big Priesta to je všechno, jo. Jako tak, já moc nerad to říkám, ale fakt si myslím, že Hearthstone aktuálně je strašně dobrý. Že ta meta je opravdu jakoby tak dobrá. Akorát to se teď prostě může třeba stát to, že ten Excavate je jako hrozně náhodný. A trochu to jakoby zabije takový ty konzistentní balíky, jo. To se ještě musí zkusit, no. To zase nechám, no. Ty kravo, to je strašný tohleto. Jak ten druhý vypadá? Ale bych se to člověče klikne na ten day one zkusil, no. Jako co tě bude člověče možná porážet? Možná tě bude porážet Hunter? Že to je taková blbost, no. Jaká klása má hodně silný board kill? Blood DKčko třeba. No, tak v nějaký teorii tam je třeba mohlo být problém, no, ale...
Máme letal nebo ne? The wilds have granted you strength. Yes. Náhra. No. Jako ta čete, rád to říkám, toto to actually je strašně dobrý balík, ty vole. Takže čete, moje otázka zní. Highlander Priest? A nebo chcete vědět bombovýho Variora? Yeah. Zapsal lolko, dejte mu prosím vás permu. Tak já mám hrát dobrovolně lolko prostě. Varian Wrenn versus Rafam. I am Rafam, the supreme salesman. Já mám to tak výborný skin, ty vole. Forge a new destiny for Azeroth. Tak tohle toho týpka vůbec neznám. Teras Fuego, kdo to sakra je? No, necháme třeba tohle. To je nějaký úplně nováček tohle, nebo to je prostě bot account? How dare you? Greetings, lowly townsfolk. My chceme jít na stůl teď hned, že? Jo, jo, jo. That step was your last. Mám tady moderátory v chatu. Tak je prosím tě udělej giveaway normálně přes Stream Elements na 8. Vo Mega Bundle. 80 eurovej, děkuju. No. To byla moje tchýně, pozdravuji vás. Počkej, tak to zabil? To je druhý imp tohleto, jo? Jo, to je druhý imp. Je to nějaký Španěl? Já bych potřebuji napsat španělsky něco. Prdelek. Něco třeba jako bude na 106, něco takovýho. Ty vole, mě tady moje kamo zabijou, tohle to je co? Jo, to je ten barel. Je pain tohleto. Je takhle jako, že se kámo tyhle dá na spodek balíku ty sladže a pak se je spálí, jo. To je zajímavý, ty vole, dobře. Glory to the Alliance. Tohle dá zápej normálně. Snad to nějak zvládnem, no. Tak možná dneska ještě budu ty vole večer trénovat breakfast s klukama, ty jo. Taky byla výborná věc. Včera jsem trénoval breakfast.
v noci s Kovro a s ostatníma. Dostal jsem v každý hře otočku a skončil jsem dva poslední, jo. Taky baral. Tak já to ani dokážu zabít normálně tohleto. Takže zkusíme tohle. Jo, Tolver má aspoň taun, že jo. Výborně. Dej tam prosím tě Eliško, jako třeba krát 10 pro suby, jo? Děkuju. No a já tam možná dám tohle. Tohle. Ne, nebudeme dávat ty vole sanitize, vaši kolo. Glory to the Alliance. No a zabiju tohle, jo. Takže přátelé, máte zapnutou giveaway o další 80-eurový bundle. Já vám přeju všem hodně štěstí. Volil jsem to za Agnu. Děkuju Pítře. A sobové mají krát 10 šance, takže vám přeju zdar. A kupte si sobo do píči. Prajíč. Stojí tu úplný hovno. A podpoříte mě v těchto těžkých časech, ty vole. Chudák YouTube, ty vole. A se mě vážně snaží zabít ten týpek. Tak, co jsem kámo schopný s tímhletím udělat teďko? Já můžu dát excavate a další kolo vyhraju brawl. A nebo teďko dám prostě Kasgarota a doufám, že žiju. Tohle je prostě strašný, jo. Můžu dát blok, Garde City, armor up třeba, no. Tohle je divný, ty vole. So many options. Tohle je divný. Glory to the Alliance. Já se dám plus 5, budu mít jakoby 10 životů. Tady má Snagulas. No. Tak já mám, je to tam mega divný, toto je přemýšlím tam moc na vás teďko, no. Není to moc fair giveaway tohleto? Ne, je to fair, protože to je pro moje diváky fair. Máš tady v chatu spoustu lidí, kteří neumějí česky a akorát chudějí po streamech a typu giveaway, že jo? Chápeš? Takže je to, takže takhle je to právě, že OK. Děkuji těm Magi, děkuji Rakuně, děkuji Pítře, děkuji vám. Let's go, další suby. Tak a žiju? Nebo už nežiju? Už útočil teďko, že jo? Vážně? Ježiš, to je tak debilní balík tohleto normálně, ty vole. Kámo, to je tak odpadní balík, že normálně vyhrál ten týpek. Já si ho potřebuji zhejtit normálně.
Určitě jen kvůli šanci na pek. Enjoy kebab. Teď mi to ještě samé laglo, ty vole. Varian Wrynn versus Mecha Jaraxxus. Stává se. Tak tohle to je někdo, tohle to je někdo nový Zotán, jo. Ty bláho. Jako Vojta. How fare you? All systems go. Bude taká mašinka, když se potkáme, já už jako jo. Natáčete, ale musel říct jako jednu věc, jo. Já jsem normálně překvapený z jednou věcí. A je to fakt zábavný, ty balíky. Já jsem normálně úplně jakoby z toho překvapený, ty vole. Jakože fakt je to actually dobrý, strašně, ty jo. Na to, že tohle je vlastně poslední expanze na standardu, že jo. Je to šestá expanze, že jo, chat. Je to Voyage, Lich King, Titans, Festival a ještě něco mi tam chybí. Stormwind. Tak jo, ještě Stormwind, tak to je teda úplně strašně dobrý, ty vole, jako jo. Nice. Co je zatím nejlepší? To je člověče moc brzo na to jako hodnotit. Děkuju krapě, děkuju. Glory to the Alliance. Jak já myslím, že se zabiju tohleto kvůli těm barelům, glory to the Alliance. Yeah. No člověče, mě hlavně zajímá příští rok s Hearthstonem, protože příští rok ta hra bude actually výrazně už levnější pro všechny. A bude zajímavý vidět to, jak obstojí v konkurenci, což je Marvel Snap hlavně, že jo. A zbytek. Že podle mě budou všechny karetní hry muset strašně bojovat teď pro spolu hráč. Tvoje felspely stojí o jedna míň a mají lifesteal? A ten barrel je felspel, jo? Jo, tak to je hustý. Takže to je doslova, toxický variro, co hraje ten toxický varlock. Kámen. No hlavně čete, víte, co je vtipný, ona by se totiž mohlo stát to, že by mohla Hearthstone zase vyletět zpátky nahoru mezi content creatorama. Protože já si myslím, že to jako strašně vyletí vovko. Že, jakoby nerad to říkám, ale vypadá to, že novej retail budu člověče možná hrát asi taky. Jakože to vypadá fakt strašně dobře. Zatím. Do hejzlu. Jo, tohle je ta nová karta, která... Děkuju Kuby. Kutila a tak dál. Jo, Kutila, sorry. Možná Slagmo a Pás teďko? Ten Slagmo je tak strašně pomalej. Já to, kámo, zkusím asi pro prdel udělat. Ale až později. Co je teďko tam nejdřív excavate? No, ten glyf je prostě strašně špatný. A dáme teďko pás a počkáme jedno kolo. Jo. Já jsem se taky vlákl na nový patch. Počkat, to je Rin? Počkej. To je ta Rin, která ničila balík? Tak tohle jsem neviděl normálně ještě. Deadrattle, oba dva se líznou dvě karty, zahodí dvě karty a zničí dvě karty. Ježiš, to je tahle ta kunda. No, takže Brawl?
Jedna, dva. Jo, tak to dopadlo nejhůř, jak mohlo, ty vole. To je pain, tohle. No, to bylo kvalitní, tohle bylo vážně kvalitní, no. Tam jaké mám zajímavé, jestli jsem schopný já opravdu s tímhletem jako nějakým způsobem vyhrát, ty vole. Ještě pořád, ty jo, to je fakt zajímavý. Jako já mám tady vlastně victory kondici, já potřebuju zahrát toho bumbose. Nevím kámo, no. Už se hrál proti Tysovi, ne, ten týpek mi utíká pořád ještě. Tak, teďka chceme zahrát tohleto a zahrát konečně ten glyf. Takže dáme třeba Garde City a tohleto, ano, výborně, takže první, to je první trade. Garde City. Petře, přemýšlej. Přemýšlej, Garde City. Buster. A z Riot Gem. A trade. Je to těžký, ty vole. Je to těžký. On se kámo dneska hraje nějaký fotbal. Počkej, nehraje se náhodou Liga mistrů, ty vole. Co to taky znamená viděl u nějakého streamera? Hokej se hraje. Počkej, nehraje se náhodou třeba jako hokej za pár měsíců v Čechách? What the fuck? Jo, takže ono se prostě to hraje obojí teďka, jo. Rozumím. Oh. OK, toto chceme zahrát. Armorer klidně. Je to trade, ale proč ne? Máme ho, přátelé, vyhráli jsme. Corruption is the only outcome. No, možná jsme to vyhráli ještě, ale budu se o to snažit. Prosím tě, Roba, ještě jednou mi řekni, co dělá ta legendárka z toho excavatoru. Nemám tušení, výborně. Flint. No já tak já musím se na mé tady zabiju. Jo, to je ten Discover veliký, aha, tak teď jsem to kam úplně třeba strašně dojebal, ty vole. No, nevadí. No. Takže teda správná play by bylo teď jakoby zahrát Discover.
najít aspoň jednoho taunta z těch 8 dropů, to by mělo být zase tak těžký. A prostě ty vole vyhrát. Ideálně. No já vím, že je to vysamoní, právě. Právě. Protože takhle vlastně pořád bojuju s tím, že já se brzo umřu. Ale on má, kámo, ty vole, jednu kartu v balíku, ten týpek, jako jo. To je strašně normálně. No, tak druhá varianta je prostě ignorovat to a zahrát toho bumbose, no. Jo. Já dobrý, takže jdeme hledat teďko, jo? Tohle má Rush? Ty píčo. Já jakoby nevím, co z toho je lepší, jako jo. Asi tohle. Tak a teďko to je. Rána. A glorious sight. To funguje takhle? Time to light a fire under this town. Time runs out. Ne. Okay, tak tohle ta čeče tam je volí, ty vole. Právě na aspekty čete, jo? Teď se tvařte inteligentně. Pozdě. Okay, tak tohle je extra. Protože já motivuje, čím víc, tak tím víc. Tak, jdeme zkusit toho prýsta. Jdeme zkusit toho prýsta, jdeme zkusit toho prýsta, kámo. Jdeme na zemá, co to udělá, ty vole. Ne, napíšu Ravenovi, dejte mi chvíli. A kde je? Theoricast 1 to bylo? Versus Gul'dan. Your soul shall be mine. Okay. You must open your soul to the sound. Ježíš, to bude taková halus tohleto. Já si nechám akorát toho Bryna. Ten bude zamykat do vězení ty minionej. A zbytek bude takový zajímavý, no. Ježíš, to je tak strašná ruka tohle, kámo. Tohle je tak... Mohl jsem dostat třeba horší ruku? I see you brought guests. Come for the music. Proč tam je Jok? No, protože oni ho nerfili, já jsem o tom nevěděl. To je složitý. Připkejte vlastně do toho chatu contest, děkuju. Tenhle cený balík je, no. Toto je kamo balík, který je dražší než pre-order, mám takový pocit. Myslím, no. Jak vypadá tak, ty vole. Ahoj, Dino, děkuju. Už je to jeden rok, co mi ta odporučil kolega v robote a nemusím se vynadívat. Pokracuj v kom pokracuje z hry a i reakcie. Velká vdaka za kontet mnou. Děkuji. Děkuji, Dino. Já se opět omlouvám za ten delay na YouTube, ale prostě mi to ten měsíc přežijem. Já se nechám kámo zabít nějakým korporátem. Bude prostě měsíc hrát hry, no.
A teďko já se vydiskavruju kartu z jeho balíku, jo. Symfonie. Počkat, tak je to Discover, anebo je to, nebo je to Steel? To je rozdíl, ty vole, ale. To je rozdíl. Darkan, jo, Drathyr, to je ta blbost, co se hraje v tom, že jo, v... ve Forge Warlockově se to hraje. Jo, není to kopie, jasně. Tak to je teda kamala vážně strašně dobrý zatím, protože jakoby to, že jsem mu já vzal tu, tu kartu, tak to je skoro jakoby výhra, ty vole. Už teď. Our gift of the arcane enlightens us. Mm-hmm. Ne, to jsou takový hovna tohle. No, tak dobře. To se nejdřív měnilo, když se by měl Discover slovo copy, ale postupně to změnilo, že Discover táhá tu kartu z balíku a musí tam být copy přímo napsaný. Jo. Discover to taky normálně dává tu kartu. Jako kdyby tam bylo play, nebo prostě steal, nebo tape. A copy kopíruje tu kartu a je to teda vlastně jiný keyword tím pánem. No. A Discover funguje taky takhle dost divně, no. Vadej, on, že to asi taky hraje podle mě jako... Taky to vypadá, že hraje Highlander. Ukrysujeme toho zmrda. Kdo to je? Druid Thunder, nevím kdo to je. Zdovej. No. Tak, co můžeme teďko s tímhle tím udělat? Můžeme dát novou jedno kolo počkat? No, a nebo já tu novou prostě hrát nebudu a prostě mu to tady zabiju těma dvouma kartama. Jo. Easy. A žijem. Nádherná práce. Řekneme teda konečně někdo čete, jakoby, co se dneska hraje za ten hokej. Jo, a to teda jinak, teďko pro těch pár lidí v chatu, kteří nehrajou Hearthstone. Doporučil bych se teď lognout do hry, protože tam budou pro vás čekat kotel free packů. Jako osobně si myslím, že to bude dost poznat jako mám. Já my hrajeme proti Švédům. Jo, tak už to člověče chápu, to zní jako docela event. Tak jedem. Má se zít kamo ten drilly? Ne, nebudu se brát. Děkuji. Candle much lighter.
Takže pro normální hráče tam freebacky nebudou. Jo, jsou tam. Jenom se jako samozřejmě to funguje prostě tak, že tam třeba příklad. Panda, to je jeden streamer a bývalej prostě caster a tak dále. Tak ten se lognul do Hearthstoneu po 3 letech, dostal 155. A teďka samozřejmě najednou ty vole tu hru hrají neustále, protože má jako s čím hrát, že jo. Takže to je takový jakože... Samozřejmě pro tyhle ty lidi, kteří byli ty vole 10 let mimo, nebo 10 let, to přeháním, ale dlouho mimo. Tak je to hodně poznat. Teďko tady máte třeba dva peky v dropech, že jo? To už víte. A možná dneska těch bandů ještě rozdám víc, co se nebude chtít. Ne. Ne. Who's ready for another round? My, that stirs my soul. Můžeme teďko to nějak přežít, nebo jsme prostě vždycky prohráli? Ty vole, to je pěkně v hajzlu tohle teda. Let the light reward the virtuous. No. Can you feel the gift of the sun? Let's show these fine folks of Tanland's hospitality. Ha! Ne! It's no use. Já jsem na streamu teďko. Do píč! It's a bad card. It's a badly designed card. It was not my fault. I haven't done anything wrong. It should be working all the time. Not under 20. I blame design. Yeah, I blame the design. Já to takové stejně vyhraju, jo, ale ty kráso, to je strašný. To je pain, ty vole. Yeah, if you can hear me, please. Can please somebody nerf Astalor? Already. No, a to je taky sranda toto, ty vole. Do hajzlu. To je pain. Tohle je takovej pain normálně. Jako zase je teda zábavný vidět dva takovýhle kontrolní balíky proti sobě, jo. Je protože já mám v balíku pořád z toho Reda. A pořád jakoby Elise a já pořád věřím tomu, že se třeba zahraju dneska, jo. This is only the beginning. Yeah. Ano. Tak, výborně. Je tady kámo nějaká lepší play teďko, než bychom dali Tidehuntera k tomu? Počkej, on ten Neptulon to vážně vytraduje celý. Nevím, to je totiž takových možností, jak to zahrát. No, tak dáme třeba ten test teďko. A nebo dáme prostě tohle. No. Pokud balík nemá duplikáty, tak to si děláš prdel. My, that stirs my soul. I'm so short.
Okay. Arcane bolt. Nádherný. Bože, kámo, to je taková halus tohle normálně. Aha. Samozřejmě. Kámo, to je taková bolest normálně. Ale tohle ty kontrolní matchupy jsou vždycky zábavnější, no. Tak se aspoň pořádně něco děje. Kámo, to si děláš legraci. On má 6 karet v balíku a dostal Rivendera. To je alternativní kondice na výhru. To snad ne, normálně. No tak je teda spíš zajímavé, jak by tady dingne toho Amantula, jo? Jo. Tohle je za 5. Aha. Že teď potřebuji najít nějakou normální play teďko. Je to Keeper Strength na tohleto, že jo? Vidím to správně. No. Takže Keeper Strength a dáme tady třeba prostě Ignise. Ignis, tohleto je plus 2, že jo? Je to plus 2. No já jsem mu tady třeba posledním Sekeru. Lifesteal. Lifesteal výborně. Tak. A toto to mi dá kopii. Karty, co má na ruce případně, že jo. Tak. Order? Order byl správně? Počkej, co? To dává do všech? Proč? Why is every card so bad? Why is every card so bad in this game? Where is my consecration? Bože můj. Ale proč? Proč je každé... Proč je všechno tak složitý? Dej plus dva a pak dej jeho atak do všech... Proč? Pane, sám vysklejí, kámo, normálně. No. Tak, řekneme, že to někde jak funguje ten Neptulon. Když teďko já zautočím, tak jedna ta ruka zabije tohle. Pak se to resetne a pak zautočí ta druhá sem, že jo. Something must be done. No, takže tohle je špatný prostě. Je to jak jamo nějaká ty vole jiná play? Není. No to je jedno, že místo něj útočí ruce, nebo to, že já další kolo umřu asi, jo. Ach jo. Okay. Dobře. Toto bude člověče ještě zajímavý. Můžeme prostě kdechy dostat to hore, ne? Dvacet se skrát ještě nemá chybí. Tak,
Jo, tak já mám hlavně jakoby zabije ten portál časem, že jo? Dneska mám kámo aspoň výmluv v tom, že jsem nemocnej, takže jakoby jsem v pohodě s tím. Jaká mi splně jsou aspoň sranda. Tak. Kde jsou moje dropy? Gigafen counteruje ty Raidery? Jo, chápu. Mám to zahrát teďko? Something must be done. Well, looking for a standoff? Careful, it's against me. To sundaj ten portál? No one will believe this. Dejte to vám vyvolej náhodnej trojdrop? Dej mi nenavě plus 2 plus 2. Počkej, on může zahrát jenom jednoho miniona? Is this a bug or is it... No, to je asi teďko jedno. Can somebody please tell me if it's intended to remove the locations? Dostal to říká MTD board? No to já chápu, ale jako... Tohle je první karta, že jo? Mašete prostě dormanty všechno. Okej, okay, plus 2, plus 2. Počkej. Jo, a ten limit byl teďko jenom na to jedno kolo. Jasně, rozumím, rozumím. Okej. Okay. Tak teda kámo hrozná síla tohleto. Nemluv anglicky, držte píču, doslova to mám napsaný v názvu streamu, ty vole. Prej to clearuje celý board, úplně všechno, portál, lokace a tak dále. A máme to někde ověřený, tohle? To je fakt zajímavý, protože já teď jako by se teď jako zeptal na to, jo. I to z dev panelu. Jo, ok, tak jestli to je z dev panelu, tak to je síla, no, protože to je teda strašně dobrý. Protože ty totiž teďko konečně máš v prístově věc možnost, jak zabít Varloka. Takže tím pádem by teďko príst mohl být strašně dobrý. Takže ta meta bude zase strašný pain, ty vole, tím pádem, že? Jo, a netekluje to detail, takže to je dosvá, že to prostě vlastně zmizí z toho boardu. Jo. Ahoj, Zano. Ty pláho. No, tak tohle už je takový jako těžký, že jo? Však ta neutrální karta, tak proč prýst? No protože ty to budeš chtít hrát jenom v Highlander balících. A co složíš za Highlander balíky? Složíš prýsta? Mách bude podle mě dost špatný teda. Varloka asi... No Varlok to je otázka, čověče. Variora určitě nesložíš, určitě ne.
Nebo takhle, jestli jakoby jo, tak nejsem si jistý. I couldn't have done it better myself. Howdy, partner. Zde proklikám aspoň ty hlášky. Oh, thanks. It's all in a day's work for a hero. Jo, a druid má ten nest, který ti vyvolává ty draky, a to taky zabije i ten nest. Jo. Čete to, to je třetí nebo čtvrtý, prosím vás. Blomo, Kortas, Zeliek. Tohle je třetí, ne? Tohle je třetí. No já totiž jako předtím jako nechal vyhrát, jo? Je to vážně čtvrtý? Je to vážně čtvrtý, dobrý, takže Gigafin prostě. Gigafin a třeba Moment, tady můžeme hrát. Nebo dáme třeba Glatony. What? Nemá to netigrovat ten Deadrattle? Chat. Počkat, what the hell, já mám takových otázek normálně. Takže tady prostě jako celý chat neví, jo. Gigafin. Devour all enemy minions. Tak proč to funguje? Takže devour je destroy? To je divný. Jo, takže teda doslova ani jakoby můj chat neví, jo, v tomhletom. To je divný. To je teda divný. Devour není remove. Já teď jako se snažím jakoby vymyslet, jestli to vážně funguje nebo nefunguje tohleto. Přečti si to. Devour all enemy minions, deadrattle permanently destroy all minions inside Gigafin. To je divný. Takže on to funguje jinak, takže... ten Gigafin taky normálně zničí a trigne deadrattle a tohle to akorát znamená teda to, že ono je to nevrátí nazpátek, to je celý. Je to bug? To mám jako řekli kástři, jo? Nebo co? Jo, takže je to bug tím pádem, jo? OK. Výborně. Teďka to bylo na streamu, jo? Bože můj, je tady někdo, kdo actually jakoby to slyšel? Takže teďka říkal na streamu, že to je bug, jo? Vždycky pracoval Deadrattle. Jo, Reborut. Battlecry. Destroy all enemy minions, does not gain any stats, but their base copies are then put into the enchantment. Zajímavý. Takže to je put a ne, takže je to put a ne destroy, jo. Interesting. To je teda hodně zvláštní, ty vole. Dáme si ještě jednu hru s tím prístem.
Takže teda ve zkratce prostě je to, já jim ještě napíšu na ten Discord, dejte mi chvíli. Sally versus Rexa! So is it a... I will not be moved. You must open your soul to the sound. Já se zeptám přímo vyvářu. Dejte mi chvíli. O, oh, Hunter, tyba, tak to je hustý. Bože můj. Nevadí. Nedává to smysl, že když je zničí, tak je může vyplednout zpátky a trknout ten dreadl a pak můžu umřít znovu po druhý trknout. Ale, no smysl to právě, že dává, ty vole, že jo. Já si to nechám tohleto asi. Thank you, truly. Takže prostě, proč je to The Dreadly GG? Vyřešeno. Easy. Přátelé, je to karetní hra, je to rozbitý. Přestaňte se snoho snažit udělat jakoby sense věc. No. Proč hraješ tohletu starou hru ty drsko? Starou? Kamo, teď ta hra je stará jenom 10 let, ty bylo taky přijde starý. The time has come to dethrone our former master. Jistím jak rámo. Toto je nová karta, ten Buzzard. His reign ends now. It's all in your head. Tak zjistíme. Podočte, že byste museli zkoušet zase hrát nějaký nový balíky, to vole. Dáme to do Godu potom? Yes. A pak je to toho Varloka, no. Mám dropy, let's go. Výborně. My soul. Who's ready for what another round? Co s tím, kámo, ty vole? Tohle je jedna. Kámo, tam je prosím vás, neříkejte, že hraju proti Highlander Hunterovi, ty vole. Lini, jo, tohle je ta hráčka z toho Švýcarska. Jo, vím, kde to je. Vím, kde to je. Ji zničíme, kámo. Tak, jedna. No, tak to zahrajeme teďko. Dva. Kámo, zase. Počkej, tohleto je na Thanos. Discover to tohleto jméno, který umřel tuto hru. Jo, to nefunguje tak tím pádem. Kámo, prosím, proti čemu to sakra hraju?
Takže asi kolosál, ne? Že jo. His reign ends now. You must acquit. Čete, nevšimejte se mě, prosím vás, jo, děkuju. Nedělám dneska chyby vůbec žádný, ty vole. Mahar se to omezenou dobu hry? Jo, jo. Maximální doba hry je 89 kol. S tím, že každý kolo může trvat, myslím, že minutu a půl. Takže asi 2 hodiny? O. Dáme Rena? Dáme ho příští kolo. Počkej, co to je ten Scar? Dej zajeda do všech enemáků. Já ho ukážu aspoň v streamu. Proč ne? Ha! Já mám plnou ruku? To prdele! Ach jo. The Dark Lady did not commit this unspeakable act. Výborně. Všechno funguje podle plánu. Gigafane into... Deadrattle... It should devour, not trigger... Dobře, zažuje se to má vzdát. Takže mám se zabít stůl prostě, jo? Aby to bylo fairový. Jako to je ta celkem top deck mezi náma, jo? Tak. Výborně. It's time, jo. Looking for a stand-up? Careful. It's against me. Tak a ten limit teďko platí i na mě? Ne, to je jenom na protivníka. Kamo, to je tak strašná halus. Tato expanze bude taková sranda. A tato je opravdu jakoby hrozně divný balík. Musím jí hrát něco normálního. To je zase English, ty krávo. Do you have a problem with my English? No a člověče, Reno proti Renovi bude zajímavý, no. A tato karta se teda tváří, že má opravdu velký potenciál, protože ono to je plus 5, plus abilita. Nemá místo. Nejenom já dělám chyby, chat, jo? V pořádku. Do you have a problem, píčo? Ano. Ježišmarie. To je 5. No, to je vlastně úplně to zahraju, že jo? Jako teďko zahraje ona svýho Rena, já jsem v hajzlu, že jo? Jiné teda ty náboje jsou všechny stejný, jo? Každý dává za 2.
A má prostě nějakou jako základní abilitu. Taky krásný. Nebyli se, jak já byl strašně balans, ty vole. Jo. Jasné. Napiši všechno, že všechno, co ke naučili, byli hráči jako je Norbis a Jara. Ty, jak já mám Norbisky naučil, tak maximálně třeba jako nehrá Hearthstone, ty vole. Zrovna ještě Norbis, ty vole. Tak, teď je to bude zajímavý. Dej do všeho za 6, jo. Tohle bude asi čeče úplně random, co tam může být, že jo. It's so crazy, it just might work. Můžeme začít s tímhletím. Jo. I spy with my little eye. Výborně. Zase kámo dopadlo tragicky tohleto. Takže to je trade. Dej do všeho za 6, jo. No. Jako naštěstí já mám imunní stůl, takže já jsem spokojený z tohohle. Ano. Takhle teda to kámo, ale říkám, ten Astor to je fakt věc. Kolikrát jsem dneska na tom Teoregraftu viděl zahraného Astora už. No a já teďka se můžu vrátit tohleto a zahrát to znova a bude to mít 5 a zautočit to na všechno, že? No. Takže to je. Tady. Tohle. No a dáme to třeba s Vizlem, to můžeme zahrát. Dej za 2 a dej potom za 1 do všeho. No a to prostě kašlem. Fizzle. Tohle. Aha. Tak a to je. Ty karty jsou pěkně barevný, děkuji Nikolko. A ty vole. Ahoj drky lebe. Hello my dear viewers. Ne. After this game, we will... Jo. Po této hře, tak jdeme vylosovat do giveaway chata, jo? Tak s tím počítejte. No a teďko dáme asi tohle. Takže přihlašte se, pokud chcete někdo z vás třeba vyhrát. What the fuck? To jsi dostal teďko, sakra? Já jsem dostal tohleto a dal jsem... Co to zakástil? Jo, vlastně ta bomba jakoby procela dvakrát, protože... on se buffnul ten... Jak se ta karta jmenuje? Forting Berserker, že jo? Jo. Time to light a fire under this tail.
Tohle je taková halus, kámo. Jak vlastně, jak nic na té metě není, tak je to rana, které by tě vyléčil, jinak je tam vážně úplně všechno. No, takže já další kolo prostě hraju čtyři tentekly a pak ty vole asi třeba behemota, že? Já. Tohle je last. OK. Spokojenost. Spokojenost. Co to je za klásu? To je nová klása. To je Renault. Renault klása. Hraje za pistolníka z divokého západu. A střílíš všechno. Jo, jasně. Tě. Ty krávo, to si děláš, prdel. Tak a teďko to zabilo kopie i u mě? Říkám to správně? Takže ten flint, jo, takže ten flint je teďko pryč. Yes. Ten drill. No a já mám v ETC Feylina, Cleanera a Teotara. A teďko chci hrát toho Finleyho nebo nechci hrát, ty vole. Je tam Ellie, Svalna, Sister Lightbomba, asi ho zahrajem. Jo. Výborně, výborně, výborně. Takže máme dalšího Astaura, dalšího Rena, myslím, a tak dále. Aha. None can stand against Tensions. Chaos will be quelled. Okay. Já můžu to, kámo, já nějak ty vole zabít, třeba tohle. Ono to neútočí, že jo, zatím, takže... Jo, šerif, kámo, šerif je perfektní teďko úplně. No, sestra? Sestra? Nice. Nice. OK. Chcete prosím vás, jak už dlouho hrajeme tuhle tu jednu hru? S tou liní. Okay. No, takže dobře, takže jakoby Highlander Priest proti Highlander Hunterovi nemá šanci, ty vole. Ty vole, tak to je sranda teda.
Tak jo, přátelé, jdeme bylo svatu giveaway. Takže máte poslední šanci, jo? 80-eurovej bundle, mám tady jenom 100 lidí. Dám vám 3 minuty. 3, maximálně. A pak to vylosuju. A ty vole. Běží to vůbec ještě pořád? Počkej, funguje to? Jo, už to funguje, dobrý. Počkej, jak jenom přes stránku? Počkej. Jak jenom přes... Teď tady všichni píšou ticket all v chatu. Proč by to nefungovalo? Nejde ticket? A proč ne? Počkej, ale to je blbost. Jak by to jakoby nefungovalo? To je normálně command, ne, tohleto? Nefunguje bot? Který bot? Stream Elements? Není tam command, co se stalo? No a kdy jste tohleto chtěli třeba jakoby řešit? S Mirkou. Je to... Který je to command? Tickets, jo. Jakoby chce, já to vždycky jakoby zjistím až jako na streamu prostě od vás, jo. A teď ten command tady vůbec tak není. Nebo spíš nevidím ho tady teďko vůbec, ticket. What the fuck? A to jste někde jako smazal ten, to jste někdo smazal ten command? Permit pause. Počkej. Jo, takže někdo z moderátorů smazal ten command tím pádem. No, tak to je skvělý, ty vole. Mně to nefungovalo ani u Tyse? No počkej, ale jakoby to je, i tak to je blbost, jako jo. Set clear, raffle. Toto jsou defaulty, které jsou pro všechny, že jo? No, jasně. To je divný, ty vole. Toto nedává vůbec smysl. Toto nedává vůbec smysl, kámo. Jakože proč by toto kámo nefungovalo, ty jo? No tak prosím tě, připněte teda ještě jednu tu stránku a vylosujeme to později, no. To jsem nevěděl, tohleto. Žádný ticket command, prostě vše to nefunguje. A já jsem mu zatím kámo to dokonu aspoň. A ještě vám běží druhá giveaway na Twitteru. Shall we dance? Jo, to je kámo hustý. Excavate. Tak jdem. Prostě se já o toho vím bude dneška, no jako by spíš mě zaráží, že o tom jako nikdo z nás pořád nevěděl, jo. Toto to je kdo Pocket Train?
Why, hello. Evil draws close. If three rights make a left. Počkej, kdo tohle to je? To je aktuální mistr světa? To je on? Já jsem ten mistrák neviděl, tak se ptám. I know all the steps. Gentle mudslider. Job done. Yeah. I race, you fold. Nah, teda. Jo, takže už vám to funguje, akorát vám nefunguje all, takže tady, takže taky problém nastane třeba, jo. Hele, já to nechám četit na vás. Já se musím soustředit na hraní. Tě, ok, tak tohle je vtipný, ale. Tohle to je 2-3, jo. Ne, 3-4. To je pain. I race, you fold. Je to, že to kámo teďko najednou funguje. Tak, excavate. Ne, excavate ne. Tohle. Tohle to má rush poison anebo imun, jo. Ty. Krávo, tak vezmeme tohle. Yep. To je krásný chat. Ano. Tak. No a tak já můžu dát Drillyho a vytáhnout legendárku třeba, že jo? No. Yes. Ale zjistím já četl někde kolikrát... Zaskavejtoval. Tak jak prosím vás, teďko mi vývojáři potvrdili, že devour se rovná destroy. Ok, takže není to bug. I'm not throwing away my shot. Takže je to my intended. Výborně. My blood boils for war. To je zajímavé, že on jako se snaží tady hrát nějakýho naga, nějakýho naga DK. Ty, to je silně jako silně toto, ale kámo. Potom co zahraješ nagu, tak dej za dva, ale zjistí si spell a pak se svíčí. Wow, ty vole. Tak to je síla tohleto. Jo, jasně, takže pokud já ty legendárky mám vlastně dvě, tak je to 8. Vždycky to takhle bude, že? Jo, chápu. Takže teďko to je takový, že mám tu nějaký způsob jako zabít, jako doslova? Asi moc nemám, že jo? Vyvolej Mudloka. Vyleč 8.
Exploze jsem dostal. Hm, a tam nebude fungovat. Ah. 9. Time's ticking. Jo, už to vidím. Tak tohle byla dát celkem těžká play, ale podle mě jsem stejně mrtvej. To jsou tak já mám dvě brutální agra tohleto, ale normálně. Holy shit. Jo. Tak já mám, že by Demon Hunter byla meta, to je skvělý normálně. Hm. If three rights make a left. Jasně. They will never catch me. Yeah. Time grows short. Sorry, Squishy, I'm working. Ty krásu, to nejmožně je to DKčko. DHčko. Wow. Já on mě normálně usekal. Tak to je teda brutální balík tohleto, ale sakra ty bláho. To je normálně Facehunter, ale ještě jakoby výrazně lepší. Ok. Tak jo, máme hotovo? Ve 30 losuju, je 29. Jo takhle, že kdyby neměl dvě ty jedna pětky, tak to nedělá nic, pochopitelně. Úplně v pohodě, no. Ještě musíme potkat toho Tajce taky dneska. Tak, let's go. Terezinka, gratuluju. Gratuluju. Já vytáhnu tady jenom náhradníka. Jednoho a dáme ještě třeba druhý náhradník, kdyby náhodou něco. Reason. A možná dneska ještě uděláme jednu, ty vole. Tak prosím tě, Eliško, já ti pošlu klíč, jo? A dej ho Terezince. A gratuluju. Ty vole. Já zakrytám ještě tu robinu.